Takže zdraž, Flinty Dalsu, Dash Vrejka. No a tento pohled už znáte moc dobře. Ano, je tu další recenze, další rozbor na nějaký ten Lego set. A dneska to bude speciálnější, protože to bude dva v jednom set. Je to teda, to je to letadlo. Informace o setu vám jako vždycky vyskočí na obrazovce. A teda tady jsou dvě stavby. Teda, to je to letadlo, jste mohli vidět v mém vlogu. Takže ano, dostalo se domů v pořádku. A tady to právě je stíhačka, kterou má můj brácha. No a my se teda rozebereme. Začneme teda asi spíš tím letadlem. A pak se podíváme i na stíhačku. Tak jo, takže letadlo můžete vidět. Vepředu má teda vrtuly. Samozřejmě s nálepkama. Jak jinak u Technic setů by to ani nešlo. Tady teda je dobrý, že když s tím jedete, tak ta vrtule se otáčí. To je taky super věc. Víte, tady ty Technic, prostě typické dílky, jako u každého Technic setu. Dále je tady tak, kdyby kabina, což je dobře udělaný, akorát to v pohodě rychle docela odpadne a potom se tam špatně montuje. Prostě tady to položíš. A občas to prostě vypadává, jo, tady jsem to třeba, no vidíte, špatně se tam prostě už pak vrací. To je taky docela na nic. Křídla teda jsou taky docela jednoduchá. Samozřejmě nešlo by to jinak než bez nálepek. No a teda posouváme se už dozadu, kde je tady ten ocas. Ten je dobře udělaný. Tady ten dílek bílej. Tady by se hodila spíš nějaká ta samolepka. Jo. Celkově tady ta bílá jako je k tomu docela divná. Tady té barvě. Ale jo, tady by se hodila nějaká samolepka, nebo aby to aspoň bylo v té barvě, tady té tyrkysový, asi já nevím. A jo, ze spoda je teda taky kolečko. Takovýhle menší, ze spoda to vypadá teda takto. No a jo, nějak jsme si rozebrali letadlo, teď můžeme jít na stíhačku. Tak jo, stíhačka vypadá teda takhle. No a nebudeme chodit toho okolo horké kaše, ta stíhačka je prostě hnusná. Jo, mně se teda, za mě se moc nelíbí. Teď to vypadá spíš jak nějaký zobák. Jo, vidíte takhle prostě. Tady má teda tady ty křídla. Samozřejmě úplně stejnou tady tu kabinu. Tady taky se tomu otáčí to. Tenhle vrtule. Akorát je na ní těžký potom se to nasměrovat dopředu. Protože to takhle dáte, no a teď třeba, jo, teď se to furt se to prostě nějak otáčí retardovaně. Jinak křídla, jo, ty jsou docela v pohodě, tady to je docela taky dobrý. Tady opět tady ten bezbarevný dílek. Maximálně na tady to je lepší, že tady ta bílá není až tak vidět, jako to bylo u toho letadla. Vrtule teda, jak můžete vidět vzadu. Ta sama vlastně kdyby konstrukce, jinak jenom je na jiném místě a otočená. No a teda, jo, to byla teda stíhačka. No a my můžeme jít na plánek. Plánek od stíhačky se nedochoval, ale je tu teda od letadla. No to je docela jedno, protože oba plánky jsou stejný. Prostě, no a teda. Takže obrázek je dobrý, to pozadí vždycky těch Technic setů vypadá, vždycky to vypadá dobře. Jo a tady máte prostě normální stavbu. Tady není takový ta čárečka dole, což je docela škoda, že nevíte prostě jak daleko jste a tak. A teda, tady vidíte. No a máte tu teda normální to letadlo. Jak můžete vidět, jediná možnost je, že když jezdíte s tím, tak se otáče. Tak se tady ta vrtule otáčí a to bylo vše. Žádný reklamy tu nejsou. A jo, takže můžeme jít na finální rozhodnutí. Tak jo, a teda finální rozhodnutí. Tady jsou teda dvě stavby. No a letadlo za mě vypadá líp, jako jo. Chápu prostě, jako oboje to vyjde tak nějak na stejno, ale i tak designově designově i tvarově vypadá letadlo prostě líp. Jediná nevýhoda je, že má tady ty dílky, které jsou ale opravené tady. Ale zase tady to vypadá úplně postižení, hlavně ten předek. Ten zadek už nevypadá zase tak špatně. Plánek prostě je obyčejný, tady není k tomu co říct. No a teda,
Jo, doporučil bych teda si postavit letadlo, pokud to chcete designově, ale pokud třeba chcete víc místa, tak ta stíhačka je na druhou stranu zase méně prostorná, zabere to méně místa, protože tady jak to má ty křídla, tak to zabere docela dost místa. Takže, a to bylo pro toto video vše, pokud se vám líbilo, zapomeňte dát like, odběr, napište koment, přikuste všem svým kamarádům, no a za každý hezky český youtubersky, čau.